Pojď mi dát, co když holka dělá bojový sport. To mi taky přišlo právě ty, na Instagram. Znám jednoho našeho kamaráda. No hele, co ty dominantní ženy? Napálím jí na nos, ne, bude submisivní. Já prostě chci mít frajerku, že já pro ní budu ten. No jasně. Jo? Samozřejmě taky. Budou situace, budou tam polohy, kdy prostě se nechám prostě jenom... Tak jo, prase. Ano. Pojď, buď dominant. A ona vytáhne ten okurek 2, který jsi na to a hned na ní. No. A hned na ní. A přijeme do zádu. A dělá ho, víš co? A říkám, šikovná, dobrý, pojď, jenom. Hodně se mi nohu, takhle. Já možná trošku odbočím, ale jak to máte s tím, když jdete na večeři s frajerkou? A chce platit. Ne, a ona si neumí vybrat. Máte na to nervy? Ahoj, děkuju všem, kdo nás podporuje na Hero Hero a teďka jsem si pro vás připravil i soutěž, ve který 4 z vás pozvu na dovolenou k moři do zahraničí All Inclusive a pojedete tam společně se mnou, s Járou, s Erikem a možná se připojí ještě někdo další. Každopádně 4 z vás teda můžou jet na dovolenou se mnou do zahraničí a bude to prostě někde u moře. S tím, že podmínky soutěže jsou jednoduché, stačí napsat do komentáře na Hero Hero, to znamená, že musíte být členi Hero Hero, napsat do komentáře chci na dovolenou a budeme losovat lidi. Takhle 3 vylosujeme a jednoho člověka vyberu já podle komentářů, protože je tam i možnost napsat nějaký komentář, vtipnej, smutnej, šťastnej, jakýkoliv a já chci jeden takovýhle nějaký příběh i vybrat. Takže 3 lidi budou podle losování, jednoho člověka vyberu podle komentáře. Je to něco, co tady ještě nikdo neudělal, takže doufám, že to i bude taková věc, kterou bude, nebo bude takhle. Bude to taková věc, kterou naše komunita udělá jako první. Vypadneme prostě někam společně na týden na dovolenou k moři. Takže to je první věc. Zároveň podcasty vycházejí o 14 dní dřív na Hero a ty podcasty jsou tam minimálně o 30 minut delší, než jsou tady na YouTube. Kromě podcastů tam vycházejí vlogy, které nedávám tady na YouTube, ale dávám ty vlogy čistě na Hero, proto se jmenují Hero vlogísky. A tam dávám, jednak když cestuju, tak z toho dělám vždycky z každého cestování jeden vlog, ale teď tam vychází i videa z klasického fungování, ukazuju trochu osobní život, můžete tam prostě nahlídnout trochu do soukromí. Takže budu rád, když se připojíte, všechny odkazy máte dole v popisku, no a my pojďme na dnešní podcast. Jdeme na to? Mhm. Ahojte všichni, vítáme vás u dalšího podcastu Chill Talk. U dalšího dílu. A chtěli jsme ale říct, u dalšího podcastu dnes. Jo. U dalšího dílu našeho podcastu Chill ano. Talk. Yes, hodně díky. Dobře. Pěkný. My jsme kamarádi, jsme z Moravy a máme a rádi... pařížský salát. A život. Se tak. Jára Práža Refu. S tím, že určitě hned na začátku nám dejte follow na Instagramu, Facebooku, TikToku, YouTubeu a taky odebírejte Hero Hero+. Plus Jára s Kubou Děkanem rozjeli nový podcast, který se jmenuje Reality Show Podcast. Je to koukněte na to, taky hlavně tam dejte odběr na Hero Hero. A kdybyste nás chtěli vidět na nějaký show, tak aktualizovaný seznam koncertu najdete v popisu videa a stejně tak tam najdete e-mail, přes který nás objednáte na koncert, plus tam najdete odkaz na stránky, kde koupíte můj Járův a už i brzo Prážův merch a já si taky dělám Hero mimochodem, kdyby to někoho zajímalo. A už je to na cestě, blíží se to v zatáčce. Kolik si dal podpar dneska? Čeho? Podpar si dal dneska nebo nedal? Podpar? Na co? Golfu. Yes. Jseš takový náš tygr v podcastu. Co? Tiger Woods? Tiger Woods. No, já jsem prostě víš co, hrabeš. Hajel den dneska. Hele, takže řekli jsme si úvod, řekli jsme si, co málo může a jaký jsou dneska témata. Doufám, že dobré něco o golfu. Yes. Já taky. Co tam máš? Mám jich tady třeba 16. Ale probereme jenom nějaký mém potom příště. Se nevejde těch 16, jo? Ne. Tam se kolikrát nevejdou ani dvě. Ani dvě. No. Hele, mám tady... Velký tričko docela. Jo. Já jsem obrovský. Až teď se si můžu čup, že tady... Co chceš?
Co promiň, chce? Ne, promiň. Co tam mám? Já jsem si říkal, z golfu jsme u tam. A že máš, že má zaplý. No. Jo. A ty to bys tam vejde... Takže se mi směješ kvůli triku. Ne, to bys tam vejde třeba 4 hola. Jseš takový utlačovaný pán. Ne, utlačující pán. Neutlačovaný. Pojďme na témata. Dost na to tlačíš. Omlouvám se. Jo, tak to je dobře. Holčičí nechty a malování holek. Super téma, mám k tomu hodně co dodat. Pojďme dál. Neřešili jsme to už? Ne, nechty ne. Nechty určitě ne. Dobře. Vadí vám, když holka dostala všechno od rodičů a nepracuje? Tak to mám taky jako co říct. A potom, my jsme řešili, když holka vydělává více, jako my, jakoby my, ale je tady téma, když má jako typka svůj biznis, ale ještě k tomu je chytrá a neujíždí se na návykových látkách a má spořádaný život a bojí se jí kluci. Bojíme se s ní. Ven, nebo ne? Další téma. Jasně, že s ní ven. No. Jsme zpět. Dej ty témata. No to už bylo všechno. Jakoby já vlastně nevím, těch témat je tam ranec. Je tam prostě potom dominantní ženy, vadí vám, když holka dělá bojový sport a tak dále. Je tam toho hodně. Proberem něco a něco neproberem a ten zbytek probereme příště. Super nápady. První téma ty nechty. Tyjo, nechty a malování. Klidně to pojďme rozebrat. No. Ne, já řeknu, proč jsem tohle téma vytáhl. Řekni. Já to řeknu. Mně se nelíbí červený nechty. Co? Jo, já jsem rozhodně tým červený řešili, nechty. Řešili, že se že tobě se líbí extrémně. Ale my jsme to řešili celkově. Co? Vzhled. Jo. Frajerky a... No. A no a já jsem to možná neřekl v tom podcastu, já nevím. Ale prostě mně se nelíbí no, holky červený nechty. No tak já to neříkám. Hele, já třeba si nedávám jako nějak úplně záležet na tom, nebo jako ty... Já miluji manikuru. Když jsou hezky udělaný nechty, ty holčičí, jakoby, a nemusí být ani... Prostě ty umělý, delší. No právě to je lepší, když nejsou za mě. No mě za to mě jako nevadí. Lepší, a mě nevadí ani to, ani to. No, jako když jsou takový ty dlouhý čarodějnický. Mně se to nelíbí moc. Kámo, když to třeba má holčina, který se to nehodí, dlouhý nechty, okay. Tak je to ale holčiny jsou holčiny, ke kterým se to hodí, kámo. Fuck jo. Jako mě to nevadí. Není to věc, která by mě odpudila od holky. Ale tak ne, jako že úplně samozřejmě odpudili by mě špinavý nechty, kámo. No tak. No, u holky, jasně, že tak jo, jako to je fakt extrém. Protože u holka si to už 10x víc nemůže dovolit, jak frajer prostě. Protože frajeři, že jo, prostě jezdí v autě, vole, budou něco. Ale to neříkám, jako, ale prostě, nevím, něco se ti v autě, doplňuješ kapalinu, něco, na něco šáhneš. Já furt dělám motor. Kámo, tak ty, minule, jak jsi se hrabal motoru, to byla na hodiny. Jsem jel, magistrála, drnc, říkám, no to. Tak to je ten, tak kroutící moment, říkám tak... Tak říkám OK, tak se podívám na mě, říkám no, svíčky, to zase budu muset volet na autobazár. Říkám to nedá. Na autobazár! Nakonec to byla jenom převodovka. Vyměnil jsem olej, pak jsem tam vytáhl šalpáku a... Ale dostal na Heber nakonec. A jedeš, víš co, oni ty starý motory, oni to dávají, tam vole jenom prostě musíš vědět, jako no. Yes, nejde převodovka, až tam volej. No, takže, ale já teda mám čistý ruce, že já jako se snažím už nehrabat se tolik motorů. Od té doby, co by měnil převodovku za kroutící volej, už to nedělá. Dal to na hever a pak na volej, tak od té doby už ne. No, chápu, no. No, jakože, já nemám problém, jako ani ty dlouhy, jako mě tolik nevadí, kde? Blikala, blikala, hrozně. To blikala, když zvete. Jo, sorry. No, jakože mě vadí vlastně jenom ta červená. Protože víš proč? Já vám to řeknu ale proč. Ale nežveme, čum, že umlíme úplně normálně. A teď něco řekni ty. No. Já jako řekni, že jo. Říkám. No, řekni ahu. Říkám au. Řekni se. A říkám jarde. No, takže prostě mám, a já vám řeknu, proč mám problém s červenou, neřeš, že to bliká, moucha taky lítá křídlama a řešíš to, neřešíš, jo, lítá a dává s nima. No, víte proč? Protože já červenou si prostě spojím s prostitutkou. Protože prostitutky mají většinou červený nechty. Kolik jsi měl prostitutek?
Já žádnou. Hej, tak já se jako držím. Ne. Já se držím, co? Aby nic neřekl, spěl se tady potkni. Co? A no já, že tady ty, to, co říkáš, no. Vede k hrozně moc otázkám. Ale já jsem kámo. Nemůžu říct. Ne, kámo, já jsem v životě nezaplatil za typku, tady jsem může prostě odkud. Ne, ale nevím. Já to neberu takhle, to já samozřejmě tě neženu někam, aby si odpověděl tak, jak nechceš. No to já klidně odpovím, já jsem že nikdy ale, to nezaplatil. Ale jakoby, no právě proto se tě ptám, ani kolik jsi měl neudělal. Prostitutek a u kolika prostitutek jsi viděl červený. No už já nech, ale kámo, máš to všude. Filmy, koukáš na tak, jakože červený nechty v tobě. Jo, kámo, fakt kámo, ranec často. Neviděl pořádně červený nechty. Já možná taky nejdu prostě tak prostě. Jako kámo, já ale, nevím, to, ale... Jsou... Já moc nekoukám na nechty, když takže... Ale to tak jako, že a vlastně ty nejsou šlapky, dobře, dej pryč. Já vím, no, to jsou taky jak jasný, no. Ale jo, jako červený nechty ve mně evokujou sexy frajerku. No ne, to mi se to líbí zase. Noc. Ne, ve mně prostě stripterku. Nebo nějakou typku, která tam mává na E55. Ty mají právě špinavý nechty spíš. No ale mají jenom lakovaný na červeno, toho, aby ta špina od nebyla vidět. Hej, bo je dehet. Bo dehtu. Dehet. Hnědý jsou. Hej, se hrabou motorek, že jo. Převodovky. Celý smog, vole, víš co. Dělal jsem tam ten. Tak už nic nedělej. Sedmi válec. Ne. No, ty, já si pak časem spomenu. A tobě se líbí červený moc. Nechty. Miluju červený nechty, miluju frajerky, když jim nemají moc dlouhý. Mě třeba, jak ty si říkal, že to mi to nevadí, když mají to, když se jim to hodí, tak mě se vlastně jako asi nikdy úplně nelíbí. Já jsem jako dlouhý. Nezažil úplně no přesta si třeba mám takhle, kolik já nevím, třeba si představ. To jsem nikdy neviděl. Tak to je ranec. To mají ranec. Holky mají takový, že se ani nepoškrábou, že střeho ruky Edward. Že nemůžou psát na klávesnici. No ale jo, no, fakt? Ale počkej, ale ne, jo. Fakt? A přesně, a když píšou, tak jedou tak, jo. Jo. A jedou těma bříškama. Jo. Dick prej. Tak, ale... tak to jsem jako, viděl jsem holky jako s delšíma, ale třeba takhle. Mm-hmm. A to jsem asi viděl největší. To je to samý. Ne, jsem to vzal takhle. To ten centiák, ne, je to vodost, jako, je to vodost. Když ty ukazuješ takhle, tak to je ranec už, jako. No ale jsou frérky takový. To já, tak to jsem nikdy a nezažil. Chápu, že jim se to líbí, no, nechápu, že jsem to líbí, ale jsem s tím v pohodě, ale mě prostě nejvíc při to, když má frérka, ideálně třeba i bez laku, no. Teda bez laku, bez, jakože nemá umělý ty nechty, se nalakuje na červenou, a nebo má francouzská manikura. A nebo mně se líbí, kámo, když mají takovou tu pleťovou. Jo, teď jsem, já přísám, jsem to chtěl říct. To jsou suverénní, já to miluju. Úplně, to jako je že nejsem hrotu, ale jako je to červená, se to líbí, červená. Je to taký čistý. Jo, je přesně, já to miluju úplně. A ty byste měl vybrat fakt jako barvu a nějaký ten styl. Tak ne, já tu tělovou, já fakt nejradši a mám tělovou barvu. Přírodní. Ne, přírodní a tělová okay. Barva. Ne, a já zase úplně. Umělý a přírodní ta barva, jakoby, a to je taková ombre, jestli můžu. Jo, ne. Yes, hrdavý, jo, yes. Ano. A jo, víš co, tak jako. Jak já mám toho nechci. Jo, už dávno. Zlávno. Dávno. Nejsem tvůj dědo. Ne. No, za mě určitě červený nechty, nebo černý nechty, anebo, no ne, červený nechty úplně nejhezčí. Tak to je prostě. Ale holky s červenýma nechtama, pište to pro Erikovi. Není problém. Plus přirozený nechty, jakože a hlavně, aby byly všechny přirozený a červená, pak francouzská manikura a pak třetí černá. A ta hele, francouzská je taky hezká, ale jestliže prážovi, tak normálně buď ty tělový, ne? Jo, tělový jsou bomba. A nebo normálně vytrhaný, ne? Kleštěva. Ty pište mu holky. Jestli vás někdy mučili v Koreji, napište mu, jestli máte nechty, normálně prážo to bere. A i jestli si je koušete, to nevadí. Má rád, když tam necháte ty záděry a po zádech. Když jsem to teďka ještě zmínil. No. Co, když si frajerka kouše nechty? Nebo ne, tak to je hrozný. Tak to mi vadí, kámo. Jo, mě taky. A mě vadí, když to mají frajeři normálně, když vole s tebou mluví a dělá tady to. Kámo, měl jsem jednoho kolegu, který tohle dělal. A kámo, měl to jak opálený zapalovačem. Jo. Hrozný, ale měl to extrémně. A já mu říkám, co děláš? No, to je zvyk. Zvyk. To už je teď dobrý. A já, co kámo? Hej, mně se udělá jeden malý záděr a já volám na 150-70. Se, juhuj, jo. Tam volám tam, a to je nový, to je na záděr. Show business man. A říkám, hej, dobrý den, tady show business man. Prostě tam mám záděru. A oni říkali, Milana záděru, ty jsem měl zápas, ty vole, ty vole, nebo jak se jmenoval. Ten, Patrik záděra. Patrik záděra, ty vole, ty jsem měl zápas, vole, s Vaškem Přiváku. A já mu říkám, no, já mám na prstě. No, takže ne, záděry, tohle nesnáším, když si holky. Jako kousání nech to obecně hrozně. To je nechutný, no. A ty jako představa třeba, že na mě kšá krásná holka všechno, ale má prostě přesně nechty v plamenech.
Ty vole, mě jako taky si nedokážu představit, no. A nestalo se mi to ještě nikdy. Mě taky ne, mě taky ne. Já jsem se ani nikdy třeba nekousal, nechte vy, jo? Já jo, když jsem byl mladší, tak to pro jo. Ale jo, když jsem byl děcko, tak jo, ale jakože už ranec dlouho. Ale já třeba, když mám někde jakoby tu, tak si, no, tak si to odkousnu a nic jako. Jo. Ale ne, že bych si... To. Ne, jako uvidím, buah. A do čela, úplně rozbitý oko a tak. Ale to, ale nemám, kámo... Nikdy jsem si nekousal, protože já nenávidím, kámo, když se mi zadrhává, když nemám dobře ostříhaný nechty a zadrhává se mi to třeba... To je, no, kámo, já to nedávám. Mám nervy. A vždycky, když jsem si třeba takhle ukousal, tak vždycky jsem to měl. Jo. Opět jsem měl to nervy. Víš, že jsem si vzpomněl, ale nebudem to rozebírat. Vím, kámen. Si máš si kamenem, prý. Mám přijde ta holka, hej, tak já jsem si kamenem jsem si, mone, brousil nechty. Pamatuješ si to. Já to nechtěl rozebírat, ale... Jo, je to pravda, to může, že jo. Hmm. Mare, jsme byli ve studiu ještě v tom starém. Hmm. A jak bylo dole pod oknama taková ta cestička s kamerou. Vím, no. Tak mu úplně skočil v oknem, vzal kamer. A začal, Mare, a jel, ale normálně jak na manikůře. A udělal jsem si úplně tu francouzskou. Dík, Erik, uděláš mi to taky. Já ukážu, udělám ti to na nohách. Kurtaš ten palet. Jste nechutný prasata. Aaaa, jak koukáš, ne? Fuuuj. Nein. Hele, a jaký máte názor na to, když chlapi chodí na pedikuru, kámo? Já byl včera. Proč ne? Jako já na to nechodím, ale jako asi... Kámo, já jsem nechodil jakoby často, chodil jsem třeba jednou za dva měsíce, ale jenom kvůli tomu, protože mě zarůstal nehet vždycky, yes. Palet. Jo. A ona mi to dala strašně dokupy, protože mi začala ty nechty stříhat jinak, než jsem si je stříhal já. A úplně mi tím dala dokupy, kámo. Yes. Jakoby já takhle, já bych chodil, kdybych měl na nechty. Ale já mám jakože mega dobrý, nebo ne mega dobrý, ale prostě jako hezký nechty normálně. Ale tam to není jenom o nechtech, jako tam to není jenom o nechtech, tam je to i o těch, vole, tvrdých patách. Taky, jo, to no, nechceš mi to bílý a tak. No. Jako já musím říct, no to jak mám plochý nechutný nohy, tak já mám hrozně hezký. Mám hezky ostříhaný, hladoučký. Já hladím frérky po tváři. Máš nohou. Vednu... On má tady, jo, on ve zadní stojí, říká nohou, dík, ahoj. Tak ne, ale jakože teď mám teda, že jdu zejtra až, ale jinak mám jakože fakt si myslím jedny z nejhezčích nechtů v historii Čech. Evropy. Já ti to neberu. Ne, já chodím na manikuru, kruskám do Gareth Beauty, jsou kočky, jak ještě do toho hodný, milý, udělají to vždycky bombově. A minule co? Stříhali tě, teda udělali ti to, dobře. Ale to tam byla úplně jiná nějaká jedno. Ženská močí. Ale je musím chválit, jsou dobrý. Fakt ne, jsou dobrý. Jo, ještě jsou rusky. Ty mám něco třeba... Kdyby byly Španělky, jak tam chodím taky. Taky, já miluji všechny národnosti. A každý si dokážu najít představit. Tu věc, kterou... A všechny jsou tvůj typ jako u Kuby Děkana. Něco na ten způsob. No. Jo, chápu. Ideál. Co máme další téma? Další téma, co je? Je to příběh. Teď to mám. Máš ho napsané, je to tvůj příběh? Není to můj příběh, není to můj, je to příběh... Který se vážně stal. Ne, není to, no jo, vlastně jo. Prostě je to příběh, já jsem dával otázky na Instagram, ať mi lidi napíšou témata. No. Tak mi kromě tématu doplnili i příběh. Yes. Dává smysl. Takže, mě by zajímal pohled kluka na ženu, která je hezká, má svůj biznis, nebo se vydělává nějaký peníze, je chytrá. V závorce, že se umí pochválit. Takže je namyšlená jako prasa? Není. Jak to víš? No, prostě si to myslím. Okay. Neujíždí si na žádných návykových látkách a má spořádaný život, protože mně přijde, že se toho kluci snad bojí nebo co. Pak píše, to píše holka? Jo, pak píše, že si přijde jako tragédka a ptá se, kde je problém. Napiš mi na Instagram, ať jdou vidět tvoje fotky a já ti to řeknu na rovinu. Protože jestli máš všechno tady to, asi hezká, tak není problém v tobě. A pokud nejsi hezká, tak i tak není problém v tobě, protože krása bývá hlavně přesně, a pomíjející. Je, a je pomývá. Ale ona jakoby je zrovna jako mega hezká. Fakt? No, jako dost. Hele, já zrovna taky scháním ženu na zbytek života a jsem úplně... Prej, už nescháníš. Jo? Ne, jako... A má nějaký jakoby třeba plastický úpravy a takhle? To nevím, tyva, já jsem to jako za super tak nestudoval, takže to upřímně nevím. Ale je prostě dobrá. Jo, je hezká, je hodně hezká. Ale je to zvláštní, kámo, v dnešní době, víš co, že... je to... Já mi vás líto, vy dva.
Drží a ty Pavlo. Říkám si co? Ne, já bych chtěl, abyste si to dořešili. Ne, pokračujeme dál. Ne. Ne. Máš fotku? Ne. Proč máš? Ukážu to mimo podcast, ty chceš to vidět? Jo, prosím. Chceš tragédie různě. Ne, já, tak ptala se, chtěla téma, já jí ho rozeberu. Není problém. Já tu jsem od toho, abych vyjadřoval své pocity a názory. Je tak? A jméno nebudu říkat, viď? Ani ukazovat. Ale zároveň každý, kdo má Hero, tak se prostě podívá do nějakých těch otázek a může si ji najít. To ne, to je, mě to psala na Instagram. Já. Tak, počkej. To je, to je, ještě v tenku. Pošli to. No není Rio ona. No ne, tak kdo to je? Je to jí brácha. To ne, ale tak to, kámo, je až moc hezká. A hlavně nemá ne, číslo tam ani nic. A přitom má jako... Bych si ji ani nepsal, kdyby měla číslo. No, ale... Že to je zvláštní, kámo, že je takováhle k***a nemá číslo. Si každý frér by chtěl volajkovat. No to nemám ani jeden like. Dobrý, pokračujem. Budem tady čumně lidi, budu ty klidně koukej, ale co to bylo za téma? No s tím, že s tím klukem. Chabu. Za mě řešení je práža. Mare, přestaň. Ne, jako že kluk jako kluk jako ty myslím. Jo. Že pokud seš takováhle, jak bylo napsáno v té otázce, tak, nebo v tom tématu, tak za mě potřebuješ vedle sebe kluka jako je práža. Jo. Aspoň typově. Ty seš... Hele, já nevím, kámo, já na to nedokážu odpovědět, to je hodně individuální, kámo. Ale, vole, v dnešní době, kámo, je to strašně složitý, vole, no. Ach, to je hlavně. A co ty? Kámo. Já nevím, čem... Prostě se směl. To je strašně trapný. Jo, pojďme odpověď na tu otázku. Já jsem dobrý. Co byla ta otázka, jsem zapomněl, že jo? No, to nebyla otázka, to byl příběh, jo. Jo. A otázka? Jo, že by, no vlastně, ale jo, jako teoreticky... Když se bojíme takový frér, která prostě top, která má třeba jakoby svůj prostě biznis, víš, že není na tobě prostě závislá a takhle. Ne, ty právě, že? Já chci, že tu... Hele, za mě, já nevím, já se toho jako moc nebojím, já jsem docela měl typky, které měly lové. A nevím, jako, neříkám, že nevím, jak k něm přišli, ale mně to nepřijde, mě to nějak nepřekáží, kámo. Ale jakoby zároveň, není to jenom, že má love, protože love může mít z toho, že prostě ho rodiče jsou bohatý. Přestaň furt obhajovat. Ale mre, já to myslím, já to chápu, ale já to chápu, neobhajuju, ale... Počkej, druhá, tak necháš mě mluvit. Ne, nenechám, protože to musím říct. Zároveň k tomu se pojí i to, že prostě ale nemá ani moc času, že jo? Nebo to mě jako neřekla, ale to, prostě pokud děláš biznis, tak máš málo času, že jo? Chápeš? Přestaň se smát. Ty čakli. To je, ale dobře. Vidí vás ale co jsi mu dělal já? Přestaň to. Já, vole, já jsem ticho, kámo. No, abrát mi řekla. Ale i když jsi ticho, tak jsi dost agresivní. Já se k tomu nebudu. Ne, ne, řekni, prosím. Já taky. Tak já nevím, co mám. A začnu mluvit, já jsem ne, se mám, že jo. Řekni, prosím. Hele, jak jsem řekl. Řekni to. Kámo, je jako... Je to složitý, některý chlapi to nedokážou přijmout, tohleto. Když je nějaká velice úspěšná ženská, která fakt nemá čas, vydělává větší prachy jak on, tak si přijdou, že nemají koule. Já nevím, já si dokážu tohle představit a ne, že bych byl jako ten, že si chci nechat vydržovat, ale myslím si, že jsem dost chlap na toto přijmout, kámo. Že ta ženská je úspěšná, tak pojďme jí to přát a my se budeme mít, když spolu budeme, se budeme mít dobře, jakoby, víš co. Protože si myslím, že dva úspěšní lidi, prostě, který chtějí něco dokázat, tak to dokážou o dost víc, vole, než někdo, kdo bude prostě tím, že ty vole, ona vydělává víc, víš co, já se nechci tím jak chlap. Mně to takhle nepřijde, jako, že to je, vole, úplně... Problém. Nevím, nepřijde mi to jako problém. A myslím si zase, že na druhou stranu, kámo, je tisíc jiných ženských, kámo, který vlastně, vole, mají fejkový všechno, kámo, jako na sobě, kámo, i jakože fejkový love, víš? A po nás chtějí, aby jsme byli ty chlapy, víš, úplně oni mají fejkový kozy, kámo, všechno. A oni si hrajou na nějaký dámičky a
a po nás chtějí, aby my jsme byli ty chlapy, aby jsme je drželi a byli při nich. A tady ty ženský jsou vlastně odstrkovaný na stranu, protože ty chlapy se jich jako v uvozovkách bojí a přitom není proč. Víš co, takže jako zase... Já s tím souhlasím a zároveň prostě já si furt držím to, že okruh tvých 5 lidí je suverénně nejdůležitější jakoby na to, jak ty se sám posouváš. A když máš vedle sebe budeš taky bojí se tak nás tři. My jsme všichni tři jakoby, a všichni tři máme jakoby taky jako humor, ale zároveň všichni tři jakoby makáme. A posouváme se jakoby v tom, že prostě nechceš mít vedle sebe někoho, kdo ti bude říkat, tohle na tohle nejde, tak tohle. Nechceš mít někoho, kdo něco udělá. Takže chceš mít úspěšnou frajerku. Já nepotřebuju to, ale jakoby okruh mých 5 lidí musí být úspěšný. A to jakoby, ať je to hezký nebo není, tak prostě musí. A pokud by někdo z mých kamošů prostě se začal, že by byl negativní, začal by dělat, že všechno je na nic nefunguje, já bych s ním přestal trávit čas, ať je to hezký nebo není. Tak prostě bych s ním přestal trávit čas, protože já nechci být s nikým, kdo mě bude tahat dolů. Ale to není o tom, že bys toho člověka neměl rád, ale automaticky... Teď já mám úplně jiný vibe, já potřebuji jako se posouvat v životě. Jako prvně bych se mu snažil pomoct, ale kdyby na to tak se na to pak já. Jasně. No a co ty, jak to máš s těma ženské? Protože my jsme se o tom stalo se, viď, jakoby v tvém životě, že jsi měl holčinu, která vlastně měla dost velký peníze, kámo, a ty jsi z toho jakoby... Pamatuješ si to? Jo, vlastně ano, já jsem chodil vlastně s brutálně bohatým, její rodiče byli brutálně bohatý. Už vím. Ale super člověk teda, za mě. To chci říct, že... Jo, taky no. Když jsem si s ní začínal, tak jsem měl strach z toho, že jí třeba nebudu stačit, byť si myslím, že jsem úspěšný a docela i při penězích, tak tím, že ona byla fakt z brutálně bohatý rodiny, brutálně, tak jsem si říkal, ty vago, budou tam nějaký situace, kdy se budu cítit prostě že jí nebudu moc dopřát to, na co je třeba úplně jako zvyklá standardně a tak. A ve finále jsem zjistil, že ta frajerka byla schopná klidně, byla by schopná se mnou klidně žít i bídu, kterou jsem samozřejmě nežil. No a spát ve stanu, kámo, jako ona byla super. Byla to skvělá holka, jedna z nejlepších holek, co jsem kdy měl a co jsem kdy poznal, si troufnu dokonce. Byla fakt čistá duše. A i přesto, že jsem prostě věděl, že frajerka by prostě dědila obrovský peníze, baráky a tak, tak nikdy v životě mi nedala najevo, že by byla jako něco víc než kdokoliv jiný, než jenom já, ale než kdokoliv jiný. A byla to hrozně skvělá holka. Co vím, tak je teďka zadaná šťastně, nejvíc na světě jí to přeju, jako fakt, že je to prostě super holka, takže díky zkušenosti s ní mi nedělá problém být s někým, kdo je úspěšný, kdo má peníze. Troufnu si říct, že vlastně asi bych i dokázal už teďka v tomhle věku, už bych dokázal být i s nějakou třeba slavnou frajerkou, protože to jsem fakt jako dlouhý roky prostě absolutně neakceptoval. To já vím, že no chance, no jako to ne. Ale teď jsem schopný vlastně... To mě třeba nevadí, jo. Mě to dřív hrozně vadilo. Mě vůbec. Já chci mít soukromí svoje, no to je jediný, že já chci to prostě, sdílet nechci, aby jsme byli v každém blesku a tak. Tak byste a počkej, budu fotit tebe pak někdy s tvojí nějakou holkou a taky to tam budu dávat. Jo. Roma. My tam budeme dělat pro ně. Jste postižený. No, takže mě nedělá problém být s frajerkou, která je úspěšnější, bohatší, chytřejší, cokoliv ve všem lepší. Pro mě je důležitý, jak se ta frajerka chová, nejenom ke mně, ale... I k ostatním. To ti hrozně moc ukáže, jak se člověk chová k někomu jinému. K někomu, kdo není důležitý, jak se chová, to ti moc ukáže, hrozně. Teď dám jako, že to jo. Vadí vám, samozřejmě, vole, už jsme se o tom možná bavili, ale určitě mi dáte za pravdu, že mě třeba vadí, když moje holka začne z ničeho nic prostě sledovat moje přátele, když je ještě nepoznala. Jo. Když je nepoznala, tak když jo. Když je nepoznala. Když je poznala, tak pohodě. Ano, když ještě je, vole, neviděla a tady to, jenom jsem o nich mluvil a ona si je začne přidávat a lajkovat jim fotky. Vadí ti to nebo ne? Asi ne, já v tom nevidím nic jako špatného. Já to nevidím jako... rozchod, ale taky si říkám ne, proč. Ne, já to taky nevidím ale rozchod, si proč. Ale říkám si proč. No já třeba, proč já bych si řekl proč? Hej, tak prostě jí zajímají lidi, kteří jsou jako mě nejbližší. A to neznamená, že je chce balit, ale že chce to vědět, jo, co oni dělají. Ale nebavíme se o tom, že by začal se příklad, začne chodit holka s tebou, tak je logický, že nás dva si třeba najde a začne se dělat, že jsme taky jako veřejně známí osoby. Jenže kdyby... Začal sledovat někoho, kdo prostě... kámoše, co má 300 odběratelů a nebo followerů a ještě má soukromý profil a ví, že prostě jako ten člověk jako by nedělá nic ve veřejném prostoru. Jako pokud by to byl můj blízký člověk, tak úplně v pohodě. Ale ona by ho ještě nikdy neviděla ani. A já bych o něm mluvil? No jenom by si třeba někdy zmínil, že to je... Zmínil třeba. Nevím, hele, asi jako záleží na situaci, jako mi to přijde tak, že jako asi v pohodě, jako ne tak, že bych o něm se zmínil jednou, ona by ho někdy vyhledávala, že jo. Ale asi ty normálně no a prostě se zmínil jednou, ona by ho vyhledávala.
Ne, ne, to je úplně divný, protože no to mě právě dělá. Taky. No, právě mě taky. Nevím, asi bych si prostě zeptal, proč to dělá, jakože. Já třeba, když jsem chodil s nějakou holkou, tak jsem maximálně sledoval třeba její nejlepší kámošku. Já nikdy. Já nejlepší kámošku, ale protože já s těma nejlepšíma kámoškama mám vždycky fakt jako fakt hezký chápu. Vztah. Jakože to. Hele, já taky, ale pro mě je to jakože velký jako no-no, kámo. Já vůbec nesleduju holky jako kamarádky od mojí holky. Nikdy to nedělám. Nikdy to nedělám, protože z toho necítím jakoby dobrotu. Dobro. Kámo, protože třeba teďkon já jsem se vydal s frérkou a můj blízký kamarád mi říká, hele, ona mi lajkuje každý storíčko. Každou věc, každou na všechno mi jakoby to. A on říká, proč jako? Já říkám, bro, já nevím a to neřeším. Víš, a taky, až když jsme se přestali vidět, tak ho říkám, tak třeba se jí líbíš, já nevím. A on mi říkal, no ale tyve, tak je blbá, teď víme, že jsme vole fakt jako chábři, že to... Kámo, někdy to tak prostě, ale dělají to i kluci, musím říct, ale určitě, u nás ale. Je to jako jiný v tom, že my si to neděláme, kámo. A teďkon tady do té jako party, který si to neděláme, tak do toho vstoupil ještě Štěpa, kámo, se mnou. Víš, že my prostě to je obrovský jako no, kámo, nebudeme to dělat, kámo, bydlíme spolu. Prostě. No a myslím si, že to extrémně dobře, ale přijde mi v tuhle chvíli, protože my přicházíme kámo každý den na to, že holka psala tobě i mě nebo mě a pak tobě. A prostě proč? Já teda jenom jednu věc musím říct. To nedávno třeba 2-3 týdny zpátky jsem si psal jako s jednou typkou, ale nic jako, že bychom si nějak extra jako psali, ale ona mi jako by z ničeho nic třeba po, já nevím, 5-10 zprávách mi napsala, že si psala s tebou a že jste se domluvali, že půjdete ven a že jí přijde blbý si psát se mnou. A já úplně, bomba. To je dokonalý, že takhle, já ti ukážu kdo, já jsem na to zapomněl, ale jakože já to třeba mega podcenil. Kámo, lidi, jo. Ale proč teda psala těch 10 zpráv? To nevím. Doufala, že řekneš, že to nevadí, tak si budeme psát dál, tohle doufala, jinak by ti nepsala, proč by ti to psala? To nevím, kámo, já jsem na to říkal, takže... To je úplně jasný, tak v momentě, kdy ti po 10 zpráv, což je docela na začátku, no. Většinou těch prvních pár zpráv máš většinou nějak... No. Aspoň ale ona mi hlavně psala už předtím dávno třeba rok zpátky nebo něco takového, no, víš? No ale teď napsala, ale už ví, že jsme prostě spolu, že jsme fakt chábři. Aha. A napíše ti pár zpráv a během těch pár zpráv, co už vlastně začala tu konverzaci... Ne, já jsem to začal. No a odepisovala ti... Ona mi odepisovala normálně prostě. A jenom odepisovala na otázky, nebo se snažila vést tu konverzaci? Já se musím podívat, já nevím, já, okay. Já ti to ukážu, já nevím. Jestli jenom odepisovala, tak to je úplně top, je to nejčí frajda na světě. Já to třeba podcenil jako já říkám, hustý. A přesně tak bych chtěla, aby se zachovala holka. Jako ale v momentě, kdyby ona vedla spíš tu konverzaci a ona jakoby k něčemu směřovala a pak by ti to napsala, že si psala se mnou, tak to je jasný, že to udělala, protože doufá, že jakoby toto. Teď nám se stalo několikrát, že přece jsme poslali do ty frajerky, co si psal. Ještě jim posíláme ty... video. A jo, a oni ještě si pak jako, ale tak co, tak si třeba jenom píšem, nebo já jsem s tím, nebo s tím nic neměla roky, nebo jo, víš, jako, že... Jo. Ale tohle ne, tohle to jsem fakt jako mega podcenil, že říkám, jestli OK. Jestli tak, jak to, tak jo. Je to frajerka. Ne, je to dobrý, protože nám se taky nedávno zrovna včera. Něco takovýho. No, tak se nám stalo to, že frajerka, ještě když jsem se s ní bavil o tom, tak ona mi říká, že no, ten plešatej z toho podcastu, tak dělala takhle, jakože absolutně nevím. Že mě prej vůbec neznám. Já bych mi dneska vůbec. Říkal Jára ten příběh. Kámo, a on, já říkám, Eri, podívej se, a on se podíval, prásk, a viděl jsem, že si psali. Ale už třeba půl roku dozadu. A tak fakt jako zprávy. Ale tak se mi to vyto, ne, brácho. A ještě důležitá věc, mě frérka napsala, že je napůl Chorvatka, a to by napsala, že je napůl Cigánka. No. Tak to by napsal, že Italka na půl, ne? Nebo víš, nebo jako, víš, jako prostě nepochopím dovolený. Tohle, kámo, OK, napíšeš frajerce, nebo napíše ona tobě, tak řeknu, hele, ty jsi kamarád s tím, viď, já jsem si s ním psala, nebo prostě já se, víš, jako, já normálně to říct na rovinu, vole, protože já dokážu pochopit na jednu stranu, že OK, neměla jsem vůbec shine od člověku, jako jsi ty, prostě předtím jsem si napsala s někým jiným, takže ona si mohla napsat s tisíce jinýma frajerama přede mnou, že jo. Tak si řekneš, OK, tak asi jako nějakým způsobem tomu dokážu jako porozumět, ale zase na druhou stranu, když víš, vole, že jsme dva, já jsem rok a půl na scéně, nikdo o mě nevěděl, nikdo nikdy. A prostě bum, najednou jsem skočil a jsem od začátku s tebou, tak vole ví, ne, že prostě nejsme nebylové, víš co. Asi. A prostě když pak uvidí podcast a uvidí tebe tam a uvidí, že se mnou, vole, a vidí, že ty podcasty jsou vlastně, vole,
skoro furt, mm-hmm. tak ty vole. To víme furt, ale hlavně... Ale mě jako ten, kdo by to dělal někdo třeba, kdo poslouchá podcasty, to už vůbec nechápu, že mi v těch podcastů na to vyloženě přesně mluvíme. No ale počkej, úplně nejlepší věc na to, co jsem si vlastně neuvědomil, že OK, i kdyby my jsme byli takový či sobě, že bychom to dávali, tak přece ta holka je originál horký brambor, který si takhle přazen. A Frérka dobrovolně se stává štětkou pro se... naší partu. No a teď si vem, když je každý... To je úplně hrozný, jo, co, a teď si vem, že ji jeden z nás přivede do party, kámo. No. Jakože na koncert a nebo něco. A teď jsem, že Frérky, že co si budeme jako posílat třeba i fotky, videa a tak dále. Takže si představ, že prostě někdo z nás přijde a řekne čau, hele, tohle, já jsem z něj tady to a, ty, a ten druhý třeba ví, jak vypadá nahá. No jasně, no. To je prostě hrozný. No. Absolutně jako... Chápeš? Ale dobrý je, my máme teda fakt výhodu, že fakt jsme jako, že v tady tom jako, no, jako no. Nikdo, že prostě fakt jako když víme, tak se radši pozor, nebo se ptáme. No jasně. Prostě, ale nikdy nejdeme jakože přes to. Viz jeden z našich kamarádů, který teďka nedávno odešel. Jasně. O kterém jsem mimochodem chtěl mluvit v návaznosti na ty lajky. Jo. Ten, už vím, víš, už vím. Tak ten třeba, jedný holce, s kterou jsem chodil, tak normálně olajkoval tak celý profil, že mé frérka měla červenou profilovku z toho. Že jí normálně zčervenal nos na půl roku. To bylo takovej, a já jsem si pak uvědomil, že zpětně, když jsem, já nevím, příklad, byli jsme, že z party, vy víte, v jaký party asi budu mluvit, z jednoho místa daleko, a měli jsme tam jakoby víc kámošů z toho místa, a on každý holce těch všech kluků tam, olajkovával prostě fotky a potom třeba jsem se s ním přestal bavit na základě toho, že to bylo prostě koště, který dělalo do frajerek, našich frajerek, tak mi všechno došlo, řekl jsem si, takhle jak on chtěl dělat třeba mě do frajerky, tak on takhle musel prostě doufat, nebo musel doufat v to, že... Neúspěch mít... toho vztahu a jo, potom aby si mohl třeba psát, stroskotání nebo... té palice, té typky. Chápeš? Hnus? To je úlet, no. Tak jako, hej, když víš, že spolu vím, s tím, že už je schopný, ale mě zazár, a on se hlavně nikdy k tomu nepostavil, takže prostě víš, že by byl jako křivej dál, jako ne. Nikdy ani jako neřekl nic, jenom prostě koukal se skvěnýma očima, bo Jo, ty, jakože ta lojalita v tomhle je hrozně zácná a na druhou stranu, kámo, holky v tomhle nemají vůbec žádnej jakoby žádnou... Ale to kluci taky, jenom aby jsme jo, byli... Jo, ale já to nepoznávám, kámo, protože já ty věci jo, nedělám, já to poznal, kámo, několikrát. Jo, to jako, jsi mi říkal, ale já tady ty věci prostě nedělám, kámo, já se za... Já... Jako jaký? Že já bych dělal třeba tobě do té frajerky, kámo. Je vše úplně tragické. No tak to ne, ale třeba dělal... Nebo, no. A dělal jsi třeba, že si příklad, líbila se ti holka, a ať už to s ní dopadlo nebo ne, tak si pak začal dělat do jejich kamarádek. Jako, já nejsem si tím úplně jistý a právě proto já se s těma kamarádkama jako mých holek moc nebavím, kámo. Hmm. Já když zavřu prostě kapitolu za tou holkou, tak zavřu si myslím kapitolu i nad nejbližšíma jejíma pěti lidma, kámo, jak říkáš, jako, víš? Jako ten... Ale takhle, jako to zavíráš, že jako ty jim nebudeš psát, ale kdyby ti oni napsali. Kámo, mně se to jako asi nestalo. I kdyby to byl jako někdo, s kým si třeba jako rozuměl a byla, jako líbila se ti, rozuměl si ale s ní. Ale asi bych si jako nechodil, jako víš? Ne, neříkám, no jasně. Nebo jako myslíš, Ne, ale jako potenciální třeba chození, protože já třeba, asi je to vlastně asi... Jako to, nedokážu jako, si to představit, jako nejlepší kámoška je ale no, prostě ne. Nějaká holka, víš, že prostě holky mají hodně kámošek. Tak jako... Ale to zase tak nemůžeš brát, kámo. Já když jsem nebyl zamilovaný do jedné té holky, do té první, s kterou jsem se seznámil, a fakt jsem nebyl do ní fakt zamilovaný, tak je tam fakt, sice fakt malá, že to prostě taky nedělám, ale je tam malá šance, že kdyby měla nějakou kámošku, která by asi logicky nebyla nejlepší kámoška, ale měla by nějakou kámošku, která by se fakt moc líbila, a fakt bych věděl, že tam je něco víc, tak bych klidně s ní i do toho vztahu šel. Ale bylo by to fakt, to je tak malá šance, malá pravděpodobnost, že většinou přesně náročný, se seznámím s holkou, tak v podstatě celá její parta, jako přesně těch nejvyšších holek, pro mě končí. Jako nejenom, a to dává smysl, ale no. Nejenom, že si myslím, že ty holky správně kolem ní by mě měly posílat do p***a, hlavně já bych neměl ani nabíhat. No jasně, To máš úplně pravdu, protože já si nedokážu představit, že by mezi nás přišla typka. Nebo já jsem přišel mezi ně, jo, spíš takhle, jo, že přijdu do nějaký vole party, jsem s tou typečkou, teď jdeme někam na večeři, vole, teď frérka tam přijde s frérem, pak se s ním rozejde, nebo něco prostě, a pak, vole, že bych se rozešel já s tou svojí a byl s ní, kámo. Jako, já, jako, je to crazy, ale já... Ale může se to stát, kámo, může se to stát, ale nevím, mně se to nikdy nestalo, takže nevím. Jako, já v tomhle mám jednu velkou výhodu, a to je, že já ty typky
jakoby neberu mezi lidi. A já nechodím ani do party k těm holkám, když jsem s nějakou holkou, tak nechodím k ní jako do party, ale zároveň neberu ani jako mezi moje kámoše. Což můžu potvrdit, že právě když s někým se vídá, tak my ho jako nevidíme. Ne, jako víte jako kdo to je. Taká paní Kolumbová. Ale reálně, jo, no, jakoby, pokud si nejsem fakt jistý, jako že s ním, a to neznamená, že když pod, vole, se mi to někdy stane, někdy někoho přivedu prostě, takže to na 1000000% jakoby s ním potom budu, to ne, ale je to takový, že už si musím říkat, jako je tam možnost aspoň. A, ale já spíš s tou typkou, jakoby, já jsem prostě s ní radši sám, a zvlášť na začátku, ten první půl rok třeba. Je nejhezčí jo, prostě. Jo, jo, právě, já vůbec nemám jako potřebu, prostě když chci být s váma, tak jsem s váma, nepotřebuji tam tahat jako tu typku, víš, jakože. Já mám rád přijde... s tím, jak fungujeme, jak taková jedna velká rodina, tak mě hrozně baví to spojovat. A hlavně já díky tomu spojování, jakože vezmu toho holku do party, protože já pak, když tady třeba pan ministr řekne, že nemá auru nebo něco, tak to je, jo. Takže... No. Ale tohle já taky no, nedělám, já taky moc jako nebudu. Já vím, že já jsem tady to minej než vy, no. Že já, to mám, já to prostě nedělám, protože... Já jsem to udělal dvakrát a dvakrát to nebylo dobré. No, právě, jako není to já podle mě. Já to udělal taky třeba dvakrát. Jo, jasně jo. Pojďme dál. No. Pojďme, máme hotový YouTube. Jo? Jo, máme 45 minut. Hele, tak lidíci, ještě jsem vám chtěl říct ke všem těm odběrům důležitou věc. Lístky do Roxy 1.11., kde budu křtít svoje nový album, který teďka chystám a na který makám, plus tam budu slavit svoje 30. narozeniny. Tak lístky mizej, zbývá už jenom poslední vlna. 3 vlny jsou vyprodaný úplně lístku, teda 3 vlny lístku jsou úplně vyprodaný, všechny VIPčka jsou vyprodaný, nebudeme přidávat žádný koncert, takže navíc, takže buďte ready. A prostě. Ani na místě nebudou lístky. A ani na místě hlavně nebudou, že prostě na 99,9% vyprodáme v předprodeji a hlavně hodně brzo, že akce za třeba 9 měsíců necelých a je to venku 3 týdny a už je to prostě skoro vyprodaný. Takže jestli dáš lístky do popisu, jo, ale připomeň mi to. No. Napiš mi jenom zprávu. Kdyby to tam nebylo a zapomněli bychom to, napište to prosím do komentářů, že to tam máme poslat a já to tam dám. Jo. A kupujte určitě lístky, dokud jsou. A krom toho sledujte nás na Instagramu, Facebooku, TikToku, YouTubeu. Jára má svůj vlastní YouTube. Potřebujeme tam nahnat kolik? Litr. 1000 odběratelů. Tak... Už jenom 500. Tak na... Dobře, tak prosím, pojďte nám tam dát follow. Taky odebírejte Hero Hero Prážovo plus Jára s Kubou Děkanem mají reality show podcast. Tam jim taky určitě dejte odběr na Hero a podpořte tady ten projekt a ideálně teďka v začátku, kdy se to rozjíždí, to sdílejte vo 106. Yes, to sdílení na tom začátku, jakože jo, to je hrozně důležité. Jestli nás máte rádi za to, co děláme, jak to děláme a jaký jsme, tak budeme samozřejmě moc rádi za vaši podporu a... Koncerty jsou v popisu videa, odkaz na merch v popisu videa, odkaz na objednání show taky v popisu videa. Asi jsme řekli všechno. Takže YouTubeísci, děkujeme moc ještě jednou. Mějte se, ahoj, ahoj. Děkujeme, ahoj. Pojďme dát, co když holka dělá bojový sport. To mi taky přišlo právě ty na Instagram. Znám jednoho našeho kamaráda. No a... hele, co ty dominantní ženy? Napálí mi na nos, ne, bude submisivní. Já prostě chci mít frajerku, že já pro ní budu ten. No jasně. Jo? Samozřejmě taky. Budou situace, budou tam polohy, kdy prostě se nechám prostě jenom... Jako jo? Prase. Budu ležet, pojď, buď dominant. A ona vytáhne ten okurek, dva, trojí dýs na to a hned na ní. No. A hned na ní, a hned na ní, a hned na ní, a já ne... Já přijeme do záru a dělá ho, víš co, a říkám... Šikovná, dobrý, pojď, jedem. Hodil jsem jí nohu, takže já možná trošku odbočím, ale jak to máte s tím, když jdete na večeři s frajerkou? A chce platit. Ne, a ona si neumí vybrat. Máte na to nervy? Ale řeknu jí, no, tak my nebudeme jíst, nebojte se, počkejte, přijďte příští týden. Tak tohle přesně říká. Tohle dám. Ale to úplně v pohodě. A já úplně hladovej, ne, třeba, už víš, on nevím, kdy přijde a já, ještě ne, ještě máte čas, třeba 6 hodin. Díka, já rýnu, hej, ani v restauraci. Či, pa, pa, ku, a ku, tát. Číííí. Ale pojďme poslední, že názor na žvíkací tabák. OK. S kterým jsem se přestavl, když vejkal furt. Já jsem chodil s holkou, která kouřila a prostě... A kdyby šňupala pár, no? Tak se jsou... Úplně pohoda. A co jsi jako cítil, kámo? Ty jsi prostě si musel zahrát, vyhrát, nebo... Protože i když jsi vyhrál, tak jsi tam házel znova a chtěl si vyhrát znova. Hmm.